Sí. Vienen a sus favores. No de clase. By se pak báli. A ona to žere. A ještě malinká, veď? No. Nějaká krysa, ne? Ale už ty krysa plave pláda. A mně je dobré, že se nahrává, protože mi se stalo několikrát, že mi to u toho mobilu moc nešlo. Že mi to nechtělo nahrávat. Neházej to po ní. Vedle Línka. Toho, ať se nebojí. Dostal housku. No, rohlíka a pečivem ne. To je jenom zelí nebo ne. Ty kačiny. Koukej, pavek, na kam se tátou, koukej, tamhle je. Ten dřevěk na těch schodech, víš. Na tom molu. Už natáčím 1 minutu 14, 15 sekund, 16. Jak dáš nahoru? A neutočí, tak to je dobrý. Ne. Nejsou nebezpečný. Hle, kačer. Je tady vnitř. A to je země jako moc symbiózu, že žijou takhle zvířátka ty. Takhle... Ty jsou ochočený úplně. Žijou kačeny a nutej dohromady. Lišičky. A stíž mě to pojď, když se koupím, když se zleju zobák zase. To poradně vykalím. Ale když se koupím, bych si nějaký klecký symbol třeba. Na krk. Já mám tam ten wrecking ball právě. Já tomu tak říkám. A to je wrecking ball, jakože to je... No, prostě černý korál, no. Černý korál. Ale... Tak tomu tak můžu říkat, no. No jako z nahoru ještě. No. Tak doufám, že se mi to nahrává, no jenom. Pošle to na YouTube. Vnitř. Tak jo, jdem. Jo, můžeme, jít už.